They're inauspicious. They're some kind of planet or something like that, and inauspicious when they come. Takže když je nějaká planeta a pak se objeví... They signal some bad things that are going to happen. Tak když se objeví ta kometa, tak to vždycky značí, že se stane něco nepříznivého. The Vedas describe planets. The smallest one is 1 yojana, so 8 miles in diameter. That's the smallest planet, up to the big ones. Vedy popisují právě ty rozměry těch planet a nejmenší z nich měří 1 yojan, což je asi 8 mil. Stars and planets, so there's a big variance in sizes. Takže jsou strašné rozdíly ve velikostech těch planet. Yes. So, if you can explain the view of our planet Earth. Sorry. Otázka je, možná to zaznělo v tom filmu, ale jak to teda je, jako že lidé se ptají, jestli ta naše planeta Země, jestli je teda kulatá nebo jako placatá, tak jestli by to mohl Maharaj komentovat. So if you can explain the view of our planet Earth, if it's flat or it's round. Maybe it was in the movie, but he came later, so... Our Earth, the planet we're on, is round, but it's on the flat Bhumandala. Takže ta naše planeta je kulatá, ale nachází se vlastně na té Bhumandale, což je deska. We're like just a little dot, a little pinpoint on the whole Bhumandala. My jsme jenom jako malý pingpongový míček na té Bhumandale. A když se leží na zemi právě, tak jak ten uvnitř So if it's lying on the Bhumandala, like on the flat disk, so how it's possible that these airplanes are going around the Earth? Well, they can still go around. Oni můžou oblítávat jako. Na tom obrázku jsme viděli ta šířka jako uvnitř vesmíru, ale Bhagavatam je popisováno, že na jeho hlavách jsou vesmíry jako říční semínka. Aha. So slyšeli jste, že tady ve filmu bylo ukázáno Ananta Šeša, že byl zachycen jako uvnitř vesmíru a jako čteme v Bhagavatamu, že vlastně on leží vně a na jeho hlavách spočívají ty jednotlivé vesmíry jako hoříčná semínka. Question is that we saw in the movie that Ananta Šeša is lying inside of the universe, and simultaneously we read in Bhagavatam that on his head there are different universes like mustard seeds. Yeah, it says that all the universes are resting on the hoods of Anantashesha like mustard seed. Ano, to je pravda, že je vysvětleno v písmech, že všechny vesmíry leží na těch kápích Anantashesha jako hoříčná semínka. So, if in each universe Anantashesha is there and each universe is resting on Anantashesha, then that can be understood in that way. Aha, takže jestli každý vesmír leží na... There's a different Anantashesha in each universe. Zároveň existuje jako Anantashesha v různých vesmírech taky. So he's like outside and inside, yeah? Outside, no. No? Inside, yes. Takže on není teda vně, jako, ale on je uvnitř každého vesmíru. So how comes that every universe is lying on his head? When it says the universe, specifically it means the Bhumandala. Takže vesmír specificky to znamená jako Bhumandala. The Bhumandala is resting on his, and that's with the 7 lower planetary systems. And then on the Bhumandala, the rest of that's the basis of the rest of the universe. Takže Bhumandala leží vlastně nad Anantasheshovi a nad Bhumandalou vlastně je zbytek toho vesmíru. How is Vedic astrology accepting UFOs, or how is it explaining UFOs? Je nějaké vysvětlení ve védské kosmologii ohledně UFO?
Well, there are, as we read in Krishna book, there are space vehicles that seem to correspond to the descriptions of UFOs. Takže v Krishna knížce můžeme číst, že existují různé vesmírné dopravní prostředky, které můžou odpovídat těmto UFO. Shalva's spaceship was perfectly in accord with UFO sightings. Takže třeba Shalva, ten jeho dopravní prostředek, tak perfektně koresponduje tady s těma UFO. But as far as the evidence that is presented by different people who've cited them and given testimony, we can neither verify nor discredit it. Ale co se týká těch výpovědí těch jednotlivých lidí, kteří je údajně jako zahlédli, tak to se nedá jako ani ověřit, tak to nemůžeme ani přijmout, ani zamítnout. Okay. Through the moon, yeah. Já jsem vůbec nerozuměl otázce, ale je skrze měsíc. Yeah, the sun draws water from the universe, extracts it, then it's sent to the moon, the demigods take their share. Takže slunce vysouší vodu z vesmíru a potom u nás si přenese na měsíc a pak jednotliví polobozy, oni dělí. Jako. It's a very elaborate and sophisticated system. Tak to je velice detailní a vědecký systém, jak se to děje. It's interesting, just about a week ago, one devotee who worked with us on the Cosmology project. Takže zhruba před týdnem jeden oddaný, který s náma pracuje na tom projektu kosmologickém. He sent me a video clip from a new discovery by a scientist. On mi poslal nový videoklip vědecký o nějakém novém objevu. And what it shows is this scientist, he took ocean water, regular salt water from the sea. Tak ti vědci, oni vzali normální běžnou vodu z moře, slanou. And he has some machine, and it goes through the machine, and then the same water, it burns a flame, a very bright and powerful flame. Oni tu vodu prohnali skrze nějaký přístroj a dokázali vlastně vytvořit velice zářivý plamen z té vody. Just salt water. A jenom obyčejná mořská voda. It's quite remarkable. To je docela význačný objev. That seems to also substantiate the Vedic idea that from water this fire is coming. Takže tohle je význačný objev, který podporuje ten védský pohled, tu védské vysvětlení, že vlastně z vody se vytváří oheň. Co se to taky to s atmosférou a vzduchoprázdnem? So what about the atmosphere and vacuum in the universe? Jo, jak je to s atmosférou a s vakuem, se vzduchoprázdnem ve vesmíru? What about the atmosphere, like oxygen and like this, and vacuum? This, you know. Yeah, it's like a vacuum because it's all enclosed. Ano, je to jako ve váku, protože je to uzavřené. That's why when Dhruva stopped breathing, it affected the whole universe because there's a vacuum. A to je taky, že Dhruva Maharaj, když prováděl tu askezi a přestal dýchat, tak to ovlivnilo celý vesmír. Protože to je ve váku, tak on jako začal pohýbat celým vesmírem. It's enclosed. We cannot see to other universes while we're in this universe. Takže je to uzavřeno, my nemáme schopnost vidět do dalších vesmírů skrze ty obaly. To není možné. Okay. I just want to understand the picture. It was there mentioned that the moon planet is far away than sun from the Earth, but it was explained that it's not that in the line as we are looking on. So, but there was some diagram that this distance was from this. The sun. Yeah, the sun. The position The of sun and sun. moon.
sun above the Bhumandala is 0.8 million miles. Jo, tak tam byl obrázek vzdálenost teda slunce a měsíc od planety Země, takže slunce je nad tou Bhumandalou 0,8 milionu mil. So in other words, Earth is here, sun is here, just slightly above. Takže takhle, to Země je tady a slunce je trošičku jakoby nad. But the distance is because the sun is going like this. Ale ta vzdálenost je teda dána tím, že obíhá to slunce Earth takto. is stationary. Ta Země je na jednom místě. Sun, moon, all the planets, all the stars, all the constellations are rotating like this around the Earth. A všechny ostatní planety a konstelace tak rotují kolem Země. Pole star is up here. A tady je polárka. Right in the center, above Meru. Přesně uprostřed nad Meru is right here. Earth is next to Meru. Země je kousek od Pole Meru. star is here. Tam je polárka. All the planets and constellations have their vectors, or what we call astrovectors, invisible cords coming out from the pole star. Tak od polárky vedou takové ty vektory, to jsou jako takové paprsky, na kterých spočívají všechny ty ostatní planetární soustavy. Pole star is turning like this. A polárka rotuje takto kolem své osy. As it turns, all the cords are going around. That's why each one has its perfect orbit. A když polárka rotuje kolem osy, tak samozřejmě všechny ty jako ty vektory taky rotují a to způsobuje rotaci vlastně všech těch planetárních systémů. Ještě kartály potřebuje. So, if this is the pole star here, tak když tohle je polárka, as it turns around, each one has its orbit. Takže když This is one star, one planet. Když se polárka točí kolem osy, tak to točí taky, tady máme příklad, jednou planetou. And there's thousands of them. A takhle visí na polárce tisíce planet. A všechny takhle obíhají po svém orbitu. This is like first time I saw this model, and it's amazing that before was some models from Sarabhuta Prabhu, and it was not like this. It's with this pole star and these vectors. The pole star is stationary, and the Earth is supposed to be also stationary, and the other planets are moving around it. So isn't the Earth also moving? Tak polárka je jako stacionární, ta se nehybe a tady bylo řečeno, že Země taky jako se neotáčí, tak jak to je? Jo? Bhumandala is a big plane, goes all the way out. Že Bhumandala, to je obrovská deska, která sahá od okraje vesmíru k druhému. Our Earth, naše Země, is right near the center of Bhumandala. Je právě poblíž středu té Bhumandaly. It's like a little dot, a little bug. Jako maličká tečka, jako nějaký hmyz malej. So, pole star is up here, Earth is here, and all the constellations and the planets, they go around in here. Takže polárka je taky v té ose, jo, nad Zemí, a proto vlastně ta Země taky se nehýbe, protože ona je poblíž středu. Bhur, Bhuva, Sva. These are the three middle planetary systems. Jsou tři meziplanetární systémy, Bhur, Bhuvah, Svah. Sun is only seen in these three planetary systems. Slunce je viditelné pouze v těchto třech planetárních soustavách. That's why Brahmins chant Om Bhur Bhuva Sva Tattva Savitar Vrinyam Bhargava Siddhimah. The sun goes around in these three, up and down. Takže slunce je viditelné pouze na Bhur, Bhuvah, Svah soustavách a pohybuje se nahoru a dolů. Sun doesn't shine above this Svargaloka. Slunce nezáří dál než Svargaloku. And the sun doesn't go below because the seven lower planetary systems, they're underground. A těch 7 podzemních planetárních systémů tak se nachází až pod Bhumandalou a proto slunce tam už nesvítí. They don't get any sun. Tam už nedostávají žádné sluneční světlo. We are reading the story how planet Earth was drowned in the ocean and Varahadev came and picked up the planet Earth. So how to understand this?
Že otázka je, že jak můžeme pochopit to, že Varahadev vyzdvihl planetu Zemi z oceánu, do které ji zhodil Hiranyaksha. How to take it? What do you mean? Já jsem rozuměl tomu, že jako planeta Země leží na Bhumandala. Okay, so he understood that planet Earth is lying on Bhumandala, and simultaneously we are reading that planet Earth was falling down to the ocean. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur says the whole Bhumandala fell. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur vysvětluje, že celá Bhumandala byla takhle svržena do toho oceánu. Yes. So, ten obrázek, co je v Bhagavatamu, tam jak Varahadev má na svém klu tu planetu Zemi, takže asi není nejlepší. Question is that the picture in Srimad Bhagavatam we have the paintings that Varahadev has this round earth on this tusk, so it's not correct. Yeah. Can be. Může být. Planeta Země se teda neotáčí ani kolem své osy? No orbit. Ne, nemá žádný objekt. Earth is stationary. Ona je stacionární. And that was why we found that it's very interesting. The whole Western science is based on the heliocentric model. Je zajímavé, že celá západní věda je založena na heliocentrickém modelu. That sun is stationary and all the planets and stars are moving around. Že slunce je ve středu, nehybné a všechny planety obíhají kolem slunce. And that's based on the Big Bang theory. To je založeno na teorii velkého třesku. And that of course is based on the void. A ta je založena ovšem na teorii prázdnoty. Now, an accident. A na náhodě. If the heliocentric model is not accepted, then all the modern cosmology and astronomy falls apart. Tak jestli ta heliocentrický systém není přijatelný, tak potom skolabuje celá ta jejich astronomická teorie. All the distances of the galaxies, the quasars, the redshift, the Doppler theory. Všechny jejich kalkulace vzdálenosti jednotlivých planet, galaxií, těch rudého posuvu a mnoha těch dalších fyzikálních věcí. But we see that scientists like Einstein and other very well-known scientists say there's absolutely no reason why the Earth couldn't be in the center and stationary and everything's moving around it. Ale můžeme vidět v tom filmu výroky tak slavných osobností a vědců, jako je třeba Einstein, tak on říká, není žádný důvod jako nevěřit tomu, nebo nepřijmout ten fakt, že Země je stacionární a všechno se točí kolem ní. Mathematically there's no difference. Matematicky tam není žádný rozdíl. And there's no way we can tell. Ale to nemůžeme říct nikomu. We can't tell. We can tell. Cannot. Nemůžeme to říct. Okay. So the scientists have chosen to eliminate the possibility of geocentricity and just concentrate on heliocentricity. Takže vědci udělali akorát to, oni chtěli eliminovat úplně tu představu, že by mohl existovat právě ten geocentrický model a jenom se soustředují na ten heliocentrický. But the Vedic system is geocentric. Ale védský systém je geocentrický. And it answers all the questions even better than their model. A to odpovídá ještě daleko líp na všechny otázky, než ten jejich model. Jsem se vás chtěl pýtat, že či sa niečo popisuje o čiernych dierách, či to je vedická teória, alebo či niečo také existuje. Jaká teorie? Jaká? No čierne diery, že to bolcuje čas aj pri remontu a všetko. A ešte, že v tých komentář, že ja som chcel vlastne, že či odkiaľ sa oni zoberú, ne? Že odkiaľ pochádzajú, alebo z čoho vznikne. Může mi někdo pomoct, jestli řekne černá díra? Black wall. So what about the theory of black walls in the universe? How consuming time and matter and everything? Hollywood. To je Hollywood. After Star Wars, the government had to come up with some way to extract money from the public. Tak po těch hvězdných válkách vlastně ta vláda přišla s těmi různými způsoby, jak vytáhnout z lidí peníze.
So people wanted something exciting, something dynamic. Lidé chtějí něco vzrušujícího, dynamického. So then, all the money, the entertainment department, the science has become, cosmology has become the entertainment department. Takže ta kosmologie materialistická se stává takovým oddělením zábavy pro veřejnost. Oni platí jako a oni pak They keep giving tax money for all the entertainment. vybírají všechny ty daně od lidí a pak dělají pro ně nějakou zábavu. Co? Otázka příliv a odliv oceánu. So the motion of the sea, you know this. Tides. Yeah. It's How we can explain? adjusted by the moon, huh? Toto dělá měsíc. Yeah, because the demigods, they have control over all the whole different functions of the universe. Protože polobozi, oni mají vládu nad různými funkcemi vesmíru. This argument is in our favor. A je to v náš prospěch jako lidí. Because they try to say that astronomy are not scientific. Oni se snaží říct, že astrologie a astronomie to není vědecké. But yet we see that the different planets, they have different influences on Earth. Ale my vidíme, že různé planety, oni různými způsoby ovlivňují Zemi. Even the psychology, they have a term, lunacy, based on the moon. Oni i v psychologii mají ten pojem, jako že někdo je náměsíčný, to znamená, je ovlivněn měsícem. Right? Lunatic from the moon. Yeah. So, yeah. Tam je zmíněno v tom filmu, že matematika, když se učíme, že matematika zjistili jako v antice, ale tam v tom filmu je to zmíněno, že vlastně všechny ty hlavní výpočty už byly udělané v Indii, ale neučí se to vůbec na školách. Co si to myslíte? Otázka, že jsme slyšeli v tom filmu, že matematické výpočty tak původně pochází jako z Indie a zároveň se to nikde neučí, protože všude říkají, že to pochází z antiky, Řecko, Řím, že jo. Regarding mathematics, we heard in the movie that all these calculations were known already in Indian culture, and it's not teaching nowadays in the school because everybody's teaching that mathematics is coming from Greece and these civilizations. Yes. Yeah. Very interesting. To je velice zajímavé. We have to remember that the British had to justify why they had taken over India. My si musíme pamatovat taky na to, že Britové museli nějak ospravedlnit to, proč vtrhli do Indie. If they told the world that India has the greatest mathematics, the greatest linguistics, the greatest history, the greatest philosophy, everyone would say, well, why are you taking over then? Why don't you learn from them? Kdyby oni sdělili světu, že Indie má tu nejstarší matematiku, nejstarší jazyk, nejstarší kulturu, dějiny, tak potom otázka by byla, tak proč vy Britové se snažíte teďka jako tady to převzít nějak? Proč se od nich neučíte teda? Asi tady existují místa jako Jamburbí, ne? Jamburbí. Existují tady místa, ve kterých se dá projít do jiných dvípů. Existují místa, ve kterých se dá projít v těch našich tělech taky na ty jiné dvípy. Is it possible to come through to different other dvípas in our present bodies? No, we can't. We can't even see them. Ne, nemůžeme a nemůžeme ani vidět. But Arjuna and the Pandavas, they were able to travel to them. Ale Arjuna a Pandavci byli schopni takhle cestovat. One has to be very extremely elevated, pious. Osoba musí být velice vznešená, zbožná. Arjuna even went to Svargaloka, to the heavenly planets. Arjuna navštívil taky Svargaloku, nebeské planety. But he was the son of Indra also. A on byl současně ale synem Indry. Our bodies are not meant for going very far. Naše těla nejsou určena k tomu, aby šla příliš daleko. Jakou funkci mají ve vesmíru hvězdy? Jakou funkci mají hvězdy ve vesmíru? What's the function of the stars in the universe? Well, they're the people living on them. Tam žijí lidé. There's
all filled up with inhabitants all over the universe. Jsou po celém vesmíru, je to obydleno všechno. Sarvaga, the living entities are everywhere. Sarvaga, živá bytost je všude, duše. Some higher planets, some lower planets. Některé jsou na vyšších, některé na nižších. Mostly the stars, they're higher than us. Většinou hvězdy znamená, že jsou vyšší než my. The lower are the lower 7 subterranean. Pod námi je těch 7 nižších planetárních systémů. Is there such a thing as this Bermudian triangle? Existuje něco jako Bermudský trojúhelník? There's many mysterious things in the Existuje universe. mnoho mystických věcí kolem nás. We were studying specifically cosmology, the design of the universe. My specificky se zabýváme studiem toho návrhu vesmíru. If one goes deeper into the Puranas and the Vedas, you'll find amazing things. Když někdo jde pak ještě hlouběji do Purána, do Ved, tak najde mnoho dalších úžasných věcí. The sun has 100,000 different energies. Slunce má 1,8 různých druhů energií. With one energy he creates snow. S jednou energií vytváří sníh. With one energy he creates darkness. S jednou zase temnotu. Amazing things are coming from úžasné věci se dějí. So the sunshine is the only source of light in the universe, or sluneční světlo, to je jediný zdroj světla ve vesmíru? No. Ne. There's light, the Brahmaloka, those planetary systems are self-effulgent also. Brahmaloka a další planetární systémy mají taky sebezářící schopnost. Tam zaznělo něco o tom vastu, ne? A kultura, to má třeba souvislost s tou astrologií, nebo tak, jak to vlastně funguje. Yeah. On the beginning, na začátku tam jsme viděli ten chrám Angkor Wat, že je postavený na základě vastu Purusha Mandaly, tak jak to koresponduje s tou astrologií. So we saw the Angkor Wat temple on the beginning, and it was based on this Vastu Purusha Mandala. So how does it correspond, this Vastu science with astrology? Yeah. Vastu is based on the Purusha. The whole universe is taken as, like universal form. Celý vesmír je brán jako vesmírná podoba. And the astrological alignments of the different planets and the zodiac and the constellations and the planets moving through them, it is a science whereby by the influence of different planets, one who's an expert can tell what has happened in the past, what's happening now, and what will happen in the future. Takže vlastně ta struktura taky toho zvěrokruhu, tak to je taky jako, to souvisí s těma obrazcema a planety procházejí tím zvěrokruhem. A když je někdo expert, tak on může přesně podle toho, čím prochází ta daná planeta, tak určit, co se stalo v minulosti a co se stane v budoucnosti. Just like, for example, an expert who's at the train station, he can tell you, this train will be arriving in 2 hours. He's telling the future. Někdo na nádraží taky, on dokáže předpovědět příjezd vlaku. He knows what the schedules are. On ví perfektně, má přehled o příjezdech, odjezdech, tak on dokáže předpovědět, že za chvilku přijede vlak. In 1 hour, this hand will be there and this hand will be there. I can predict that. Za hodinu tady ta ručička bude tady a tady ta tady. Because I know how the hands are moving here. Protože já vím, jak fungují ty hodinové ručičky. So those who know the science of astrology, they can tell what's going to happen in the future. Takže ti, kdo znají astrologii, tak oni dokáží předpovídat budoucnost. Dnešní věda nějak vysvětluje o gangu, původ gangy a jakou má vlastnost ganga. To je otázka. Jestli současná věda vysvětluje nějak původ Gangy, does the modern science somehow explaining the origin of Ganga? Ganga. Modern science, they would think this is, no, they wouldn't have any idea. Oni o tom nemají žádnou představu. They wouldn't accept that it came down from the higher
from outside the universe. Oni nepřijímají, že ona pochází vlastně z vnějšku vesmíru. Modern science is like a cockroach in the bottom, in the basement of a 100-story building. Moderní věda to je jako šváb, který se nachází v podlaží 100patrové budovy. And he's speculating about what's on the 84th floor and the 90th floor. A oni spekulují, co je teďka ve 40. patře, jak to vypadá ještě v 50. You know, he's doing his antennas and he says, yes, it's clear now on the 84th floor. Oni natahují ty svoje chapadla a říkají, tak teď je to úplně jasné, co se děje na tom 48. tykadle. Antény, jo. Yeah. And then he's trying to give also theories about how the skyscraper was built. A oni taky se snaží vytvořit teorii, jak asi ten mrakodrap byl postaven. He's only been living for 3 weeks. Oni tam žijou 3 týdny. The skyscraper was built, say, 50 years ago. A ten mrakodrap už to stojí 50 let. But still he's speculating. Ale přesto oni jenom takhle spekulují. About how it was built 50 years ago or when it was built. Jak to bylo postaveno před těmi 50 lety a this is science. To je věda. Jak je to se světlem na nižších planetárních systémech? What's the source of light in the subterranean planetary systems? Jewels on the hoods of the serpents. To jsou drahokamy na těch hlavách těch hadů, které osvětlují. Otázka je, jestli už to planetárium stojí, podle těch výroků těch učených lidí, co tam mluvili. The planetarium is already existing because it was described, many persons are describing this planetarium, so if it's already No, existing, it's going to be built. Ne, to teprve bude postaveno. Gravitation. They say gravitational law, we say sankarshan. Oni používají ten pojem gravitace, my používáme jako, že to dělá sankarshan. Sankarshan means Ananta Shesha is holding it up. Sankarshan to jako podpírá. Nebo, Okay, thank you very much. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Temple of Vedic Planetarium ki jai. Danavir Maharaj ki jai.